Takže prosím tě, nerad točím videa se zvukem, ale tak snad je to naposledy, jo. Chtěl by uzavřen tímto posílání si těch regálů. Já už nic nepošlu, jo. Jenom tak jako pro ilustraci, třeba tyhle krabice jsem sem dal minule a jsou ze zadu popsany, jo. Dopadly takhle, jo. A na naší směně se to nestalo, tak jako. Ale to tady bude jako pořád, jo. Tak já jenom, že jsem měl pocit, že vás to teďka nějak chytlo na té směně, pořádek nebo co, tak jenom abyste věděli, no. Nejenom, že to popisuju, ale... Jo, tak já to budu normálně rovnat, mě to jako nevadí, já to budu nekonečna zase rovnat, jo? Tak ahoj a tímto končím regálový story.